O, jsou technický problémy tohle. Ahoj, howdy, ahoj, ahoj. Musela jsem se přehodit na svoji původní kamerku, protože mě tam ta nějak zlobila. Bonjour, bonjour, bonjour. Můžu vás poprosit, hodíte mi sem odkaz na tu hru, kterou jsme teďka hráli, prosím, prosím, ještě jednou. Dám ještě jedno kolo, já se moc omlouvám, ale prostě vypadl mě obraz a nešla mě ani moje záchytná kamera nastavit, vůbec nevím, co se stalo. Šílený, šílený. Jo, velblouder, přesně. Prostě tahle kamera mě bere jinak, no. Takhle mi vypadnou do limb blesky, tyjo, a prezi, pardon, pardon. Tak, stěšíme tady trošku hudbu. Tak, a já se tady zatím připravím ten link. Nepřipravím. Pošlete mě někdo link na kreslení a zase vyhrál Hrodgar, že jo? Že jsi vyhrál Hrodgare, určitě, jako, tyjo, neskutečný tohle. Uf, ale dneska večer je fakt horko, jako Hauty, to mě nemusíš říkat. Já si tady snad i jako ještě naliju. Další limonádu. Tak, počkáme, až se vrátí i ostatní, když tak. A, tyjo, já jsem se zapotila jako úplně šíleně. A, to nebude alkoholem. Ne, ne, určitě ne, že jo. Tohle by alkohol neudělal. Ty prdu. No, kdo by hrál? Byl tam Hrodgar, potom byla Naraxielka a kdo byl ten třetí? Velbloud? Že by velbloud? Jedeš už pasivně, jakože na výfuky, jo, jedeš. Oxy to by, líškovi oči, a jo, pravda, pravda, opravdující. Já byl asi desátý, vidíš to, a já jsem si myslela, že jsi vyhrál, jako, že jsi umístil v prvních třech. Teďka, jako teď dáme menší skóre. A děkuji, Hauty. Dáme lepší skóre, nebo nižší. A jako, teď se budu snažit, jo. Strašně moc. Myslím na výfuky. No jo, trošku to tady zavonilo. A šmangote, co jsme to hráli za hru? Jak se to jmenovalo? Já jsem restartovala Gartic, já jsem restartovala totiž to celý počítač a úplně jako tady mám všechno rozhozený, ale už to bude dobrý, už se tím prokousávám. Gartic, jo, ano, přesně. Dáme ještě jedno kolo, já bych chtěla, mě teďka mrzí, že jsem s vámi nehrála to poslední, jsem pak tak jako odpadla strašně. Tak ono by se taky prdstalo, kdybyste mě neviděli, že jo, ale prostě jako A Overkillem, mám tě tady, co pak si říkal, že bychom mohli zkusit dát zvířata, že jo? Zkusíme dát zvířata. Jo, určitě. A hráči, tak já tady dám zase až těch 50 a tak 180 bodů nebo 240, co myslíte? Než tady není a price, tak máme šanci vyhrát, jako. Dokud nám nedorazí. Tak tam dáme 180, třeba to stihneme. Zvířata, tam si nevěřím, no já si taky nevěřím, ale tak jako, že jo. O tom to je, o tom to přesně je. Vyzkoušet ty naše limity. Čudíme kreslem berušku. Jinak na Raxielko klidně si když tak vem ten tablet kreslířskej, určitě. Tak, pozvi kamarády. Tak pozveme kamarády. Já bych dal ze srandy i Pokémony jen na pár bodů, tak jako můžeme potom dát Pokémony na pár bodíků, proč ne, ale jako upozorňuji, že Pokémony fakt neznám, jakože vůbec. Ale už i zvířata budou dost sranda, takže asi tak nějak. Tak jo. Co dát Gartic on stream? Tak se na to koukni, může hrát i chat. Počkej, Retoriane, však to my hrajeme. To my právě hrajeme, můžeš se připojit, máš tady odkaz, když tak skopíruj ještě jednou a pojď k nám, však proto to tady hrajeme. Já si možná pamatuju pár Pokémonů z první série, no, jo, to je rozšíření do Twitche, tak to když tak nastuduju potom, Oxíku.
Tak to se můžete taky připojit. Ne, to už něco trochu jiné. Ještě těžší, to snad ne. Tohle mě už takhle mě to přijde dost hustý, jako. Rutgery, já viděl, že čituješ. Joj. Ale on mluvil o Pokémonech, jako bacha, bacha na to. Tak fajn, doufám, že už žádný technický problém mě nečekají. Snad. Více se kreslí a chat hádá. Joj, dobře, pánové. Já se na to podívám. A říkáte, že to je přímo Gartic on Steam. OK. Mám poznamenáno. Kdo se ještě přidá? Pojďte. Šup. Čekáme na další lidi. Na další novou várku. Děkuju, Oxy, děkuju. Hele, Oxy, jako, pojď tady k nám hezky, pojď kreslet zvířátka. Já mám pouze Fire Red, pokud jsem nesmazal. Ježišmarja, ano, jsem zde. A já právě hlavně chci, aby vy hráči jste jako nemuseli nic platit, abyste se zúčastnili, aby to fakt bylo jako, že platba streamer a vy nic. Si nastuduju, o co jde, doliju si bublinky. Super, tak jo. A další se nám připojil, další odvážný, další statečný. Ale. Oxy, neumím to, ale umíš. To víš, že jo, Ježišmarja, jestli to dám já, tak to dáš i ty. Právě bude sranda, že jo. Tak fajn, tak jdem na to? Nebo ještě chvilku počkáme? Asi jdem na to. Tak jo, tak já mačkám tlačítko start. Ještě tady hodím jednou link, protože lidi se můžou připojit, co jsem tak jako přišla na, i za běhu. Dobře, taky jsem někde takhle sehnal, když jsem byl malý a zvídavý. Taky jsem lovila Pokémony jako s telefonem v ruce, ale... Tak jo. Tak jdem na to. Už jsou tady snad všichni, když tak počkej a dáme další. OK. Oje. Děkuji. Mistrovské dílo, to není možný. My myslíme ty gamma boje. Jej. A overkill je na řadě. Hádat to by mi šlo, no tak však nemusíš kreslit, když nechceš, že jo. Tak overkill. Tak pojď. Práce volá Dury, je mi to jasný. Hrajeme zvířata, když tak, všem, opakuju. Že to musí být nějaký zvíře. Dobrý Amerkele, krásný. Hraboš je dobrý. Ahoj Pavle, pojď se k nám přidat do hry. Joj, krásná krysa Overkilla, fakt krásná krysa. Pavle, tady je odkaz, můžeš se k nám přidat, kreslení hádání, pojď. Jestli se ti chce. Kdo to kreslí? Hrodkár kreslí. A nepřijde ti to trapný, takhle jednoduchá, jako jednoduchý zvíře, ještě já mám co říkat, viď? Pavel smutný, tak Pavel veselý k nám, pojď. Ne, jo, Hrodka, ne. A Price na řadě. Sardinko byste neuhodli, třeba jo, Hrodka, ne, jako.
Já tam jsem. Přesně, přesně. Pecka! Ještě jste mohl nakreslit náš pražský hrad pana prezidenta a tak, aby to bylo úplně dokonaný. Já super, jako. Jej, kdo to je, skvělý best? Krásný nick, by the way. Si vždycky pamatuju, že jsem si na začátku načítala všechny tři starter Pokémony, to snad ne. Krásný. Kdo to je? Kdo to je? Přiznejte se. Št, Eremko. Krásný koník, fakt jako super. Jak kurde, neumím kreslit, dobře, teď je na řadě neumím kreslit, to zbyl ty skutý, super. A pak, že neumí kreslit, teď je to super. Ahoj Pueblo, zdravíčko, opět zdravíčko, chci se k nám přidat, posílám nový odkaz, pojď, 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 ať uvidíme, jak krásně umíš kreslit. Jo, nádherný bramenec, bravo. Oxy, Oxy je na řadě, prý kopíráku. Super, že jsou to jenom zvířata, jo, no. Ty brďo. Já nevím. Puma je dobrá, Nariko. Ježíš, mám to byl pes. Dobrý hafan, dobrý hafan. A Price vede, přesně. A tuf, máme tady tufa. Jestli tohle je pes, tak já jsem moucha. Hele, hele, klídek, jo. Kdyby to nebylo zvíře, tak řeknu, že je to banán. Liška to není, ani veverka to není. Co to je? Poraďte, poraďte. Já nevím. Ocas, ježiši. Teď to mají být zvířata a on je to ocas. Hej, to je podvod. To je podvod. Ajajajaj. Ajajajaj. O můj bože. Zaspala jsem své kolo. Škoda, škoda. Rozhodovala jsem se mezi losem a ničím dalším. Los a gepard tam byl, tuším, že. Akorát jsem čekal strašně dlouho. Jaj. Jajks. Tomas je na řadě. Mám slow noťas, tak se zdržím. Ne, Tomasi, tak jsi zaspal kolo. Čověče. Obr, overkill. Šup, šup. To není noťasem. Ne, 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 ne. Myslím si, že tohle webová aplikace by to zvládla. Taky tak. Se vším všudy.
Overkill taky zaspal svoje kolo, to není možný. Nemusíte se po mně opičit. Uživatel 7461, OK. Bohužel na mě vyšlo nezvířátko, nechtěla jsem být neslušná. Jej, ty Flindo. Nebo tu Flindo, pardon, to sklidně mohla. Sučurak, sučuraku, šup šup. Pojď kreslit, ať nezaspíš kolo. Jo, jo, jdem hádat, to je hádat. Tak to je možná dobře, no. Ty krásu. Krokodýl to není, jo. Děkuji za follow, děkuji Ondrýsku, díky moc. Pojď se k nám přidat, hodím sem hnedka link. Ty prdě. Jo, Pavlo, taky dobrý. Napij se bublinky, bublinek hnedka neználku, děkuju, děkuju, hned se napiju. A víš, co se napiju teď, protože stejně nevím, ty jo, ale je to hezká malůvka. Jezevec, OK, díky neználku. Všem, co přišli a chcete se přidat, tak ťukněte na tenhle odkaz a pojďte hrát s náma. A Hrudgard je kreslit, super. Rovnou tam vylezla nápověda, oje, oje. Ježišmarie, jak se tohle jmenuje? Já vím, ale i ty jo. Ne. Jo! Já jsem si vůbec nemohla vzpomenout. Jak se jmenuje tohle zvíře a úplně jsem ho měla před očima, jak vypadá ve skutečnosti. Dobře ty, dobře ty. Super, super. Už zase vede, no já, tento má prostě úplně nastudovaný. Patmi, super, tak pojď Patmi. To si děláte srandu, ne? Tak to pak jo, tak to pak jo. Krásná stonožka pod mi, krásná. Wow. Ty jo, tak to jsem se chtěla aspoň umístit v první trojce a ono prd. Pavle, Pavle, Pavle. Tak pojď. Pavle, jaj, zaspal si kolo, ty jsi jako já. Vítám tě tady, pojď mi ještě jednou. A Price the kreslit. Pavel spínka, asi jo, to nevadí, však to vůbec nevadí. Roh. Ty jsi tobě normálně umělecký střevo. Pošli mi prosím pusu. Ty jo, Jakubisku, že jsi to ty, tak je to jasný. Nezná se, jako fakt umělec, umělec. Děkuju, Hauty, děkuju za Baby Sharka, díky moc. Tomso kreslí. Kdo jste tady nový? Pojďte se připojit, tady je nový odkaz.
Tam se zaspal. Nevadí, nevadí. Ježišmarja, jo, skvělý je best, já jsem se lekla, že mám vybírat, že budu kreslit. Tak, Skutý, pojď, pojď. Zdá se mi to, nebo se to smazalo? Pat mi likvidaci čmeláku, to bych asi nechtěla zažít, no, to je jasný. Hezkej tukán, super, jako, to bych hodně dlouho přemýšlela, fakt jako pecka. Ty jo, si tam hážete barvy, já ani nevím, kde se pořádně předávají. Anariko, Anariko je tady. Tak jo, tak pojď, pojď, pojď. Anariko zaspal své kolo, jaj, co to je tukán, no to je přece pták s takovým dlouhým žlutým zobákem. Neumím kreslit, je na řadě. Zpívej Alzáka, to fakt ne. Nespím, jen se to nedalo. Hele, Pavle, já tě naprosto chápu. Fakt, úplně naprosto. Ježišmarja. Já vím. Není to plameňák, jo? Aha. No fakt ne. To jsem ale ostuda. No kreslíš to nádherně. Kreslíš to fakt nádherně. Čáp, Ježkovi oči. Ach, můj bože, OK. Nejdřív dej follow, pak ti možná pošle pusu. Už jsem poslala pusu. Občas člověk potřebuje jenom tak obejmout, že jo? Prosím tě, Jakubísko, teďka ne, teď se musím soustředit. Teď hádám, co to tady je. Děkuji za follow, Jakubisko, děkuji moc. Ježíš, co to je? Oxy. Náhodou jako dobrý. Kdo z vás si vzpomněl na krávu Milku? Jako, toto bylo úplně bombový teda. Super, super. Neboj, neboj, Oxy, fakt jako, nebudem. Patmi, no teda. Proč asi? Obsklik vedle sakra. Tyri, to nemyslíš vážně. Ježíši Maria, ty blázne jeden, bláznivej. Děkuju, moc, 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 moc děkuju a děkuju, fakt moc, protože já ti říkám, že jsi blázen, jako fakt jo, ale děkuju, děkuju. Děkuju, ještě jednou. Je, vy jste ohodli všichni moji želvičku, není možný, není možný. Prosím vás, dejte všichni srdíčko tady pro Piriho, protože ty brďo, to mám na nový triko. Děkuju moc, blázne, bláznivý. Tak na zdraví, na tebe. Tomas zaspal kolo. Piri, co máš za práci?
Děkuju. Overkill, Overkill je na řadě. Rýpře, pojď se přidat, pojď se přidat, pojď, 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 pojď k nám. Oh. Už hádáme, bacha, bacha. Jo. Pecka, vlk byl skvělej, ty jo, rentier, jo, to je dobrá práce, to je dobrý povolání. Hrodgar, Hrodgar je na řadě. Pire, hlavně už prosím tě fakt nebyl mě. Vždycky, když piješ, tak to takhle dopadá, jako. Strašně moc si toho vážím, moc ti díky, ale ty jo. To myslíš jako vážně? Ale jako to není fair, Hrodgare, tohle není fair, ty to cheatuješ tu hru. Kdybych to nebyla zakládala já, tak si řeknu, že je něco špatného. Jo, přesně, přesně. Hrodgar první a Price druhý a tu v třetí. Gratuluju, gratuluju, gratuluju všem. Tak co, tak to ukončíme a dáme další, jo, dáme další. Chcete odejít ze hry? Ano, odcházíme ze hry a dáme tam zase něco dalšího, jo? Dáme další místnost a zkusíme jídlo, ještě jsme dali jídlo. Já bych mu zakázala hrát Hrodgarovi, jo? Ne, teď to je super, že vyhrává, jako, přejte mu to. Dáme jídlo. Dáme jídlo a Grim Reaper, už jsi tady, jo? Už jsi tady u nás, super, takže do 240. Já mám hlad jídlo, ne, ale jo, jídlo bude sranda. Takže, nová místnost. Půjdem na to. A já tady se hodím tohle na obrazovku. Tak, tady máte odkaz. To není fér, že já nemůžu zvýraznit zprávu u sebe jako u sebe. Šílený. Tak, pojďte, pojďte, pojďte. Musíme porazit Hrodgara, jako. I když to nebudu já, bude to kdokoliv z vás. Vždyť už vyhrává tolikrát za sebou, no. Ale bylo to zajímavý, kopr nebo srnka. Ježišmarja, to tam budou takovýhle věci, Hrodgara, nestraš, nestraš. Neumím RMko, okej. Okay. Pojďte, pojďte, ať je nás víc. Já měl gorila nebo panda. Pandu směl, ne? Panda byla dobrá. Ještě jednou hodím radši odkaz, ať se to tady nezakecá. Výborně, děkuju. Děkuju Eremku za zvýraznění. Tak, ještě chvilinku počkáme. Jestli nepřijde někdo další, Hrodgar to stihnul. To tam mám jediný ksicht. To nevím, čověče, já jsem si ten ksich mohla nastavit. Hrodgar, nepotřebuješ čůrat. Tak ještě chvilku počkáme. Došlo. Dobře, tak jo, tak já to pouštím v tom případě, jo. Tak pouštíme. Ježíši Maria. Hádejte, hádejte, už to tam bude. Dobře vy, náhodou jako dobře vy, to já bych asi měla velký problém. Upíra jste poznali, že jo? Ta Anariko kreslí, výborně. Řekl bych, že ničí oříšky.
to nestihl, Anariko, není možný, není možný. Jo, Anariko, ty jsi taky umělec normálně, to není možný. Jídlo mi byl dobrý nápad, dostávám hlad. Já zatím ne, já tady mám pití, takže hlad je dobrý. Super marmeláda, jako fakt skvělý. Klobouk dolů. A Reaper. Musíš si vybrat rychle. Žádný jídlo budeš tlustej. Mám držet dietu všichni, jo? Ne, to je blbej nápad. Ty brďo. Ne, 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 ne. To není možný. Víš, že dieta ve svém kořenu. Jo, daj, jako dieta daj, jo. Ty jo, to nedám. Ježíš, hořká čokoláda. Reaper, ale dobrý, fakt dobrý. Hodně dobrý. Jaj. Tomas je na řadě. Hořká, jo, horká ještě k tomu, ne hořká, ale horká. Jako pálí. Tohle slovo se asi hodí na Discordní channel, mám takovej dojem. Ahoj, suché ruky, ahoj. Pojď se k nám přidat do hry, tady máš odkaz. Pojď. Krásná kukuřice, krásná. Ten teda padnul. God je. Tak pojď nám hezky nakreslit nějaký dlabanec. Dobře, chceš nám naznačit, že to je něco, co se skladuje ve sklepě? Chápu. Mazlíček, prej. Vůbec se nehněvám, suchej, je mi to úplně jasný, že jsi unavený, jak chápu. Ježiši, co to je? Počká, salto mrtvola, víte, že to má být jídlo? Nebo něco s jídlem? Není. Ani u zenáči. Co to bylo? Nikdo neuhodl slovo. Co to bylo? Budu suché. Co to bylo za slovo? Hej, tak chci vědět. Co já vím, co mám ve sklepě. Budu. Když dáš vykřičník další suché, tak uvidíš, myslím si, že zítra po 8 večer asi. Dobře, co to máme tady? Pavle.
Bude nápověda, bude nápověda. Ondrýsek uhodl. Tufé, řekni, co to je. Ucho, že bychom snědli ucho a nariko, jo. Počkej, koks, koks to není. Koks to není. Její, Ondrýsko, piš to doleva, nebo to byl špekáček, to co bylo předtím. Jej, a tohle byl buřt. Ježíš, že mě to nenapadlo. Buřtík, jasně. Ondrýsek je na řadě. To je těžký to jídlo, jídlo je fakt těžký. Dobře, ještě kresli. Bomba, já si myslím, že to bude bomba. Sežraný jídlo. To vůbec nevadí, je to v pohodě. Goče, co tady hlásíš, prosím tě, kresbu? Klídek, jako. Náhodou, úplně v pohodě. To je složitý, to je hodně složitý. Hodím, když tak link, zase ať je tady blízko. Mouka! Jaj, to byl pytel s moukou, no jasně. Tu vde kreslit. No jo, psát by se nemělo, ale v pohodě. Jako už prostě nevěděl, tak já nevím, není nápověda, že jo. Krásný tufí. Říkám tufé, ty jsi vlastně slečna, že jo? To je krásně, jak dědek s babkou tahali řepu. Úplně jsem to v tom viděla, tu pohádku. Wow, paráda. Pat mi jde kreslit. Ty jo, Grime, ty jsi mě přeskočil, to není fér. Na zdravíčko. Jak to je pech. Super, hrášek byl skvělý, jako. Dobrý. Toho jen tak nevypěstuješ, jako hrášek nejde jen tak vypěstovat. Overburger, ok. Tak pojď. Pojď nám. Hmm.
Ty brďo, tak to fakt nevím. Ahoj Martine, pojď se k nám přidat do hry, mám se skvěle. Když se k nám přidáš, tak se budu mít ještě líp. Pojď k nám, pojď se přidat. Ty brďo, co to je? Dobré, to bude strašně jednoduchý. Jasný. Martine, když čekneš na tenhle odkaz, tak by tě to mělo kopnout rovnou do hry. Krásný rohlík, Overkill, fakt super. Tomso, Tomso si na řadě. Já nevím. Ne. Káva. Já jsem se asi překlikla. Jej. Dobrá káva, dobrá. A neumím Eromko. Dobře. To je normálně na složitou slovní zásobu tohle. Martine, je to jídlo, téma je jídlo. Byl to džus. Joj, cookiesky, tak. Téma právě je teďka jídlo, takže to je jídlo nebo něco, co s jídlem souvisí. Natálko, super. Co se rád, kdybych dal malování ve slovenštině? Ježíš, Rodgare, to by byla teda, to ne. To by bylo špatný. Samej ananas tady. A on to byl citron. Jaj. Okej. Dobře. Fajn. Hrodgar na řadě. Jo, Hrodgar, ty nejsi v první trojici, jo? To není možný. A už je třetí. Ne, není, je, to není možný. Už je druhý dokonce. Pánečku, jsem to zakřikla, měla jsem mlčet. Gratuluju. Ale vůbec jsem nic neříkala, Hrodgare, ani slovo. Ježišmarja. Oh, je. To mi nevyšlo, dobře. Bože. Já vím. Hej.
Pavle, super! Cibule, cibule má vrstvy a smrdělo panáčkovi z pusy, že jo? Takže druhý panáček umřel. Jaj, Anariko. Jsi na řadě. No taky, je taková nahnědlá, zlatá, no. To je super hra, jaj. Ahoj Targo, pojď se přidat, pojď se k nám přidat, pojď, pojď, tady máš odkaz. Krásná brokolice, krásná. O, Reaper je na řadě, krásný fousy čověče. Kéž bys mohl. Jej, taky špatná nálada, pojď, pojď si tady zlepšit u nás, když tak. Ty prdio. Suketa, aj. OK. Dobrá. Tomáš kreslí. Tak, jdem. Všichni takhle uhodli, to není možný. Počkej, ale já jsem bonbon určitě psala. Hej, to není fér. Krásný bonbon, ty. Dobře, goče. Šup. Pojď se nám ukázat. Žalul, tyjo. Je to blbůstka, ale fakt to, jo, je to možný, že jsem to psala pod mi špatně, no. Tyjo. Ty prďo. Grime, to není možný. Co to je? Ne. Limetka, hej, to bylo těžký, to bylo fakt strašně těžký. Wow, ty mrtvoly. Všiználek je na řadě. Nic, otvírám křipky. Jo, ty taky si budu muset asi něco otevřít. Tak všiználku. Bude tahle hra někdy odpoledne, to mám volno. Targo, můžeme se určitě domluvit. Určitě to můžeme nějak nakombinovat.
Napiš mě na Discord a třeba se někdy mluvíme. Jo, ty jo. Co to je? Žádný písmenka, písmenka sem nepatří. Co to je, ty prdějo, dej tam nápovědu, dej tam nápovědu. Dvě slova. Je to dlouhý, strašně. R teple, co je R teple pro boha a ty. Co to je? Bramborová kaše! A já furt, že to nějaký chleba. OK. Pavle, jsi na řadě. Aha, já, proč by brambor blízko, jo? Já v tom viděla teda chleba. Tak jo. Pájo, co tu máme? Jo, a teplo jsou brambory zemňaky. Ty brďo. To nemůžete uhodnout. Dobře ty. Jej. Jej. Tát, mi tebe to naštvalo, že jsi odešel. Hranolky, dámy pánové, byly to hranolky, prosím pěkně. Ondrísek, Ondrísku, jsi na řadě, čověče. Neboj se toho. Ahoj, Tarungy, k Tarungu, dobrý večer. Hodím ti odkaz, jestli se chceš přidat. Pojď k nám, pojď do hry. Všichni tady vítáme. Medovina. Skvělý, skvělý. Za chvíli tě doženu. Jsi piš. Paráda, šampaňský, fakt super. A bublinky se mi strašně líbily. Tuf je na řadě, tuf je na řadě. Dobrý večerní déšť. Prší venku. Tak, tufinku. Jo, jak se to jmenuje? Šikula. A Rašít fakt jako dobrý, hodně dobrý, hodně, hodně dobrý. Martine, tak pojď, pojď, pojď. No mě je celý den zima, začaly nám topit dneska, tak konečně trošku tepleji, ale jako... Martine, nedalo se to, nevím. V pohodě, v pohodě, jedem dál. Děkuji, konečně něco lepší než ocas. To jo, no, to určitě. Tomso, super. Tomu se kreslí. Ty prdiu.
To asi nedám. Hej, to asi nedám. Ne, a prej si furt hrajeme to jídlo. Bluma. Hovězí zadní, hej. Plecko. Myslíte si, že to bude nějaký to, jo? Část jako masa lidskýho. To je umění, to je moderní umění toto. Ty prďo, to jsem zvědavá, co to je za slovo. To nám musíš napsat, co je to za slovo, prosím. Co to bylo? Povídej. Targo zabiják odešel ze hry, teda. Edemko, tak pojď. Tak je vám takový vedro najednou. Má to být žvíkačka, jaj, no tak to je těžký žvíkačka, jako. Hranolky. A hranolky s kečupem. Náhodou tam se žvíkají, jako úplně to, vůbec si z toho nic nedělej. Hezký dort, sladké ti nehada. No tak jasný, sladký máme každý rád, Natálko. Moje hranolky byly dobrý, nemůžu za to, že neumíte poznat. Jasně, a prajzi, to víš, jo. Proč skoro každá začíná jako brambora? Bramborou dala, že? Krásný, super, jako super. Na mobilu se blbě kreslí, to jo, to je jasný. Do toho ti, na to ti nemůže nikdo nic říct, to je naprostá pravda. Když uděláš jednu čáru a má to být Mona Lisa a řekneš, já kreslím dobře, vyhádáte špatně. Přesně, Targo, přesně tak. To byl ananas, že jo, ty kousky, to je úplně jasný, to nebyl salám. Krásná pizza, krásná. Ježišmarja. Dobře. Ty prďo. To nemáte šanci uhodnout tohle. Ne, to není možný. I dva je hodně. Tyry, ano, už piju, děkuju, na zdravíčko na tebe. Jaj, to jako byste skvělý. To, já bych jako nedokázala uhodnout. Skoro zelí. Jo, nový bublinky budou, každou chvilkou, to je jasný. Anna Riko kreslí, tak super.
Ježíš, to byla skvělá včelička u toho, jej! Říkám, máme tady normálně umělce, umělci jsou mezi námi. Ne, nová lahev ne, neboj, nestraš ty jo. Reaper je na řadě. Targo, nenapovídej. Pak dobrý jako rýpře. Wow, fakt super. Dobře ty. Ještě tam mělo být bu. Drifty, tyjo, ty tady máš svoji vlastní ikonku. Není možný, není možný. To si děláte srandu, ne? Ne, co to je? Co to bylo? Hej, Anariko, Truf a Hradgar, jej, gratulka. Chcete ještě pokračovat? No, není za co, jako dobrý. Chcete ještě? Jo, pomeranč, jaj. Dáme ještě nebo novou hru? Nějakou jinou? Tak dáme něco novčího. Tak, odcházíme ze hry. Chcete ještě pokračovat? Další sotva jsem přišel, tak jo, dobře. Jakou dáme místnost? Dáme objekty, jídlo, zvířata nebo všeobecné? Myslím si, že jako Pokémony ne, Pokémony fakt ne. Dej to na mý bodu, to můžu, to je fakt. Možná bychom to mohli dát na těch 120, aby to bylo rychlý, že jo? A nebo... Blbost, dáme to na 100 bodů, bude to aspoň rychlovka. Všeobecné je super, tak dáme všeobecné, ok. Tam bude úplně všecko, tak jo. Všeobecný budiš? Tak to tady připravíme. Tak, pojďte do mě. Měl jsi medaily ve vyobrazení posledního obrázku a to je nej, no to jo. Tak, pojďte. Ještě chviličku vám dám. Tak, a ještě. 5, 4, 3, 2, 1 a hrajem, pouštím to. Jo, ještě jednou dám odkaz, ano, a pouštím, když tak se další přidají. Zaběhu, že jo? Ježišmarja. Jako medaily. Myslím, že všichni uhádli můj výtvor. Jasně, přesně. Hezky, vy jste dobrý. Pornofous. Jo, Pornofous je dobrý. A, Tomas kreslí, super. Bronzová je stejně oranžovo-kulatá jako pomeranč. To je pravda. Tak Tomasi. Bžum. Oxíku, jsi tady s námi nebo nejsi? Posílám odkaz. Teď jsme to zrovna odpálili. Mistrovské dílo. Dobře. No tak pojď, šup. Ještě o nic nepřicházíš moc. Pojď k nám.
Šestnálek vykreslit. Tak. Nezlobte mě s tím. Oliheň, jo, teď mě to napadlo. Teď jsem to fakt chtěla napsat. Jaj. Jo, a tak to dítě dopadne, když pojedete, pijete moc alkoholu, už kreslíte a hádáte. Aj, no jo, no. Hrodgar kreslí, ale fakt mě ta Olhej napadla. Hrodgare, to co tady jako přeskakuješ? Dneska od mého pikosování si dám pauzu a budu jenom tak chillovat. Tak když chceš jenom chillovat, tak je to jasný. Já tě nebudu překecávat, že jo, Oxíku. Teda, Oxíku, Ježišmarja. Jo, Oxíku. Dobře. Mačeství nebo lajtan. Ty nás napínáš do poslední chvíle, ty prdio. Ty. Dobrý, hodně dobrý. Panečku. Taurus, máme tady Tauruse. Musíš dát šanci ostatním, ale Hrodgare, nemusíš. Že ty se zvracel z čurání a nestihnul si to. Drifty, tak pojď. Když ti to napadlo až na poslední chvíli, ale náhodou skvělý, jako. Co to je, pro boha? Moucha! Já dávám čmeláka, ty jo, včelku. Je to marný, neumím kreslit. Náhodou to bylo super, jako. Fakt to bylo dobrý. Ondrýsek je na řadě. Je mi smutno, všichni posílají zprávy, jak jsou někde auta a pijou. Oxy! Jako, my jsme tady spolu, taky většina z nás pije, takže vlastně nejseš sám. Určitě nejsi sem. Vůbec Oxíku nesmutní. My jsme tady. Takže pohoda. Mně by to například vůbec nevadilo, jsem ten typ, co večerech nikde venku, nyní venku a opíjí se. Já to mám Hrudgare hodně podobně, takže tak. Krásný, fakt super uhlí, jako to bylo peckový. Jen ten, kdo v životě nemá potřeby k tomu, aby se bavil pít. Jo, přesně, jako to je pravda. Není to potřeba.
Martine, co tak to bude? Tank. Dobrý, dobrý, normálně nemáš to a kresli znovu. Normálně to nemáš a začni kreslet vedle toho, však v pohodě. Hlavně nestresuj, Martine, úplně v pohodě. Parádní Ježek, super bodlinky, super, super. Targo, teď tam máš odpověď. Zítra po 8 hodině večer budeme mít další stream. Budeme hrát Far Cry 3, budeme pokračovat. Zdeněk, kde kreslit? Z chleba se vyklubal Ježek, přesně. Zdenku, byly tam slova na prd. Eremko, neumím kreslí. Prý neumím. Tak to bude bomba. Klobouk dolů za vlaštovku, jako. Já už bych tam kreslila miminko, jakože. Dobrý. Dobrá vlaštovka. Howty jde kreslit. Rekize, hned tě hážu další odkaz, čověče. Pojď se k nám připojit, pojď. Možná jen musíš vyrůst. Jako takhle, já jsem taky kdysi chodila jako hodně často ven a tak, ale zjistila jsem, že to prostě fakt nepotřebuju. Jednou za čas jo, ale není to úplně nutný. Mně vypadlo to jméno, to nevadí. Pavle, kresli. Zkuste naplánovat odpolední stream umělecké hry. No a co, kdybychom každý pátek večer dělali takovýhle streamy, to není špatný nápad, ne? Aha, já jsem na řadě. Ježišmarja, co se mi smykla ruka. Hezky. Já musím mlčet, nesmím napovídat, že jo? Dobrý, hej! Among Us ne, Among Us se mi hrát nechce, Patmi, fakt ne. To klobouk dolů, máte dobrou slovní zásobu, jako musím říct, jako dobře mi. Je mi teprve 18, no jo, no je fakt, že v 18 jsem taky chodila jako ven. No. Chodila. Tomas skipuje. Anariko. Já 14:15, ale nějak se mi to zvrtlo, když můžu celý víkend. Nejsem popravdě ani doma. Hele, tak jako to je asi pochopitelný, no, ale... Ty si s námi nechceš povídat přes Discord, ale o to nejde, ale Among Us prostě hrát nechci.
Ježiš. Ahoj, enorme! Enorme, ahoj, ahoj! I believe I can fly! A pojď se k nám připojit do hry, pojď kreslit. Děkuju za bytíky, děkuju moc. Ty prďo! Co to je? Slavník, muž spáč, ležet, hej, to bylo strašně těžký. Enorme, ťukni na ten odkaz, co jsem poslala, mělo by tě to tam odkázat. Overkille, mám se napít bublinek, tak jo, tak na tebe. Děkuji za krásný song. To není fér, to je moc lehký. Jaj, přiznáme k Tomas a Taurus. Gratuluju, super. Já jsem spontánní člověk, jednou v noci jsem si řekla s kamarádem, že jedeme na Slovensko a skončili jsme v Trenčíně. Tak proč ne, dáme ještě jednou, neodcházejte, dáme to ještě jednou. To samý. Hrodgare, pokračuješ. Jebne, ne, žádný jebne. Pokračujem na stejném odkazu. Tuf. Jo, Hrodgare. Napise bublinek, kazaky. Ano, už se jdu napít. Když tak ještě posílám jednou radši odkaz. Napiju se hnedka, jak budu hádat, jo? To bylo zákeřný. Ne, dřepy, ne. Ty brďo. Hej! Koupelna! Aj! Ale dobrý, tak já se napiju bublinek, děkuju. Na tebe, i na tebe. No já jsem byl jeden rok v lihu, celkem furt, protože jsem byl blbej a prostě ten alkoholik se začal chlubat. Takže teďka nepiješ vůbec? Nebo jenom trošku? Šestnálko, co odchází ze hry? Pokračujem. Se cítím jak na nějakém sezení, ne? Tak ale to je normální, že prostě lidi se chtějí svěřovat. To je naprosto, fakt naprosto normální. Ještě posílám jednou link, kdybyste o to náhodou někdo přišel. Tohle je těžký. Je to těžký. Nach, já musím uklidit v pokoji teď. No tak jo. Super vlastnost. A co je super vlastnost? Já už jsem toho trochu vypila a mám pomalejší vedení. Kuličky, zásobník. No tak, fakt to kreslí skvěle. Je sdělování a svěřování, jako jo, no. Jsem pral a trošku tu spolubydlícím rozházelo všechno své oblečení a jejich stoly a postele. Aj, tak to by asi chtělo uklidit, to chápu.
Zrovna teď nepiju 9 měsíců, ale příležitostně si dám, i když jsem měl dřív pár blbých chvil. Jo, jako je lepší fakt jenom třeba střílet. Bylo to fakt strašně těžký, ale bylo to nádherně nakreslený. Fakt jako jo, drifty je na řadě, drifty, jedem, jedem. Je dobrý to omezovat, no. A mám tetu vylečenou alkoholičku a bojuje s tím do teďka. Pecka, fakt dobrý drifty, hodně dobrý, dobrý, jaj. Natálko, jsi na řadě. 15 si dát každý den tak 3 piva a flašku tvrdýho, jaj. Ty 3 piva to možná dejme tomu, i když 15 je blbý, ale to tvrdý, to je blbý. Paráda, Natálko, super. A prezin, měl jsi tam překlep. Náhodou dobrý to bylo a super jako Natálko a drifty vedleba byla bombová. Prej pche. Martine, jsi na řadě. Balvan ve vodě. Byli tam blbý, jo, Martine? Je to jasný. Já jsem zvedla přes tunu těma 10 dřepama. Uč. Neblbni, fakt, jo. To je hodně. Zdeněk je na řadě. Nedocházela ale kvůli jedný holce, jsem ze dne na den prostě přistál, i když to bylo těžký. Tak to klobouk dolů, jako Tarongo. To fakt klobouk dolů a dobře ty. Není co to svést musím. Jenomka krstý. No, není co se to svést musí vždycky, že jo? To je úplně jasný. Aha. Dneska Gartek, příští pátek Monopoly, jej, Monopoly. Já jsem hrála jenom dostihy a sásky s Monopolama, na mě nechoď. Ale mohli byste mě doporučit takové hry, jako které jsou fakt pro takhle hodně lidí, aby nikdo nezůstal pozadu. Hezky, ty brdio, krásný. Tarungu, fakt drž se, jako to je super rozhodnutí, přestat. Super, jako super. Jsem tam hledala rozbušku v tom, dobrý to bylo. Jo, říká se, že dosti a sásky jsou ve stejném stylu. Hauty, hraješ, nekeci a kresli. Hele, nevím, já se podívám na neci za pluginy. Jo, tak se koukni, Oxy. Fajn. Prosím. Aha. Jasný. Šikula. To je úplně takový depresivní, když to někdo uhádne. A vy slyšíte to crnk, abyste to ještě neuhodli. Hustý. Ty brďo.
By the way, jste sem byl na Tenetovi a to je skvělý film, Nolan se pozná. Už jsi druhý, zde někdo tady taky doporučoval předtím, že fakt dobrý. Budu pak muset taky zkouknout, hned jak to bude. Mouka byla fakt boží, jako to dobrý, hodně dobrý. Rekize, šup šup. Já mám tady foukají 26 stupňů. No já si myslím, že tady je taky jako hodně, hodně stupňů, protože jsem taková pocená. Úplně rozpálená. Aha. Hustý. Náhodou hauty, bylo to super, jako fakt. Parádní mikrofon, fakt skvělej, fakt super. Ježíš Maria. Nebo to nakreslený špatně. Dobyvatele, co je dobyvatele? Děkuju, děkuju krásně za vlajku, jste úplně úžasný. Úplně úžasný. Asi má být na druhé straně, ale to je úplně jedno. To je úplně jedno. Hlavně, že jste to uhodli. Edukace mládeže, to je ono. Hele, ale uhodli to, je to super. Ty se tady začervenala. Ty nevíš, co je to dobyvatel? No vím, kdo je dobyvatel, ale... Co to je? Hej, kolečko s čárkou, přesně Piri. Dobrý večer, Vojta bro, dobrý večer, chceš se k nám přidat? Jo, vodní melon, hej, to je ale zákeřný. Jestli se k nám chcete přidat, tak pojďte, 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 přes ten odkaz, co jsem teďka hodila. Marbles, jo, taková ruleta, aha, takže Marbles je ruleta, to je... Taky se na to chci mrknout, taky. Slenderman, ne mikrofon, ne, byl to mikrofon. Jaj, tady uživatel 4-3, ježiš, 4-5-3-4, Anariko, Anariko je na cestě, super. Hlavně u nás ve městě bude bez tak poloprázdno, takže bych si mohl sednout kam chci. Sypíš, lidi jsou spíš doma a ono je to dobře. Jo, to bude určitě naprosto skvělý. Zima, ale já jsem napsala zima, já si myslím, že jsem zima napsala. Hej, to není fér, to není fér, toto. Teď je na řadě to jsem já, nebo jsem to já. OK, tak pojď mi, pojď mi. Ta víš, hele, a prej se zrovna ty, jo. Pecka, fakt pecka, hej, tak to je hodně dobrý. Jsou to kolečky, které prochází nějakým náhodným bludištěm, vždy vyhraje jen jedna. Aha, Oxy, ok. Tím se na to mrknu, jo. A tak to je, že bych to platila jenom já, vy byste se připojili, že jo, doufám. Jako jazyk byl fakt boží, ten se povedl. Tak, Hrodgary na řadě, Hrodgary na řadě.
Tak to bych nepoznal, ale to vyžiju drifty, aha. Ono to bylo vlastně strašně jednoduché, akorát já jsem se překlikla, jaj. Lidé se připojí pouze příkazem v chatu, to je dobrý, to je hodně dobrý. Už jste se vedla. A prezi, tak pojď. Pojď do nás, šup. Hrodgar spí, ale, copak. Tufinka. Sorry, to je ani na to nešlo. Já ti to věřím, fakt ti to věřím, vážně. Krásný. Děkuji, Oxy. Jo, to je ten party pack. Děkuju. Můžeš... Joj, a Nariko, Tuf a Hrodgar, doprčíc, Hrodgar, ty jsi se předehnal, to není možný. Chcete pokračovat nebo nechcete pokračovat? Jestli chcete pokračovat, tak zůstaňte v chatu. Nebo zůstaňte ve hře, tak. A Nariko, Enorm a Martin se odhlásili ze hry. Jaj, ale... Kreslíme, super. Kreslíme. Všeho, pojďte se vrátit. Wow. Děkuju, Erimku. Stojí. Slyšíte, že to byl jaký hudební nástroj? Saxofon, hej. Dobrý. Houty, ty jsi odešel ze hry, jak to? Drifty kreslí. Dám ještě jednu. Nebo dvě. Koukat, jak se ti daří. Ne, Ježíši Maria, to pojď pokračovat. Žebříjak. Já to v tom nevidím, hej. Jups. Klavír. No jasně, že jo. Dobrý klavír to byl. Já už jsem tu v polokomatu. Petre. Výmluvy, to se tím nedivuji, že to nevidíš. Náhodou to bylo dobrý, byly tam těžký slova, jo? Mozek se začíná sem vypínat, co mozek? Natálka, po téhle hře si dáme malou jakože pauzu od hraní, jo? Dáme si tam potom chatting. Kouknu Oxyku, tyjo, budu si to pak muset skopírovat, šlo by to prosím na můj Discord hodit, klidně do obecných. Jedna ružice je nejlepší. Děkuju, Oxy, děkuju moc. Něco na houbičkách.
Natálko, co to je? Drifty vyplazovat. Kouř. Ne, nepiš, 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 nepiš. Žádný texty, čověče. Ne. Natálko, žádný písmenka. Co to bylo? Napiš nám to, prosím tě. Bylo to určitě strašně těžký. Napiš nám do chatu, aby jsme věděli. A Martin bude kreslit. Martin je na řadě. Natálko, napiš nám, co to bylo, prosím, až budeš moc. Byl to štětec, jaj, jasný. To nevadí, Martine, to vůbec nevadí. Trojitý štětec, Zdeněk kreslí. Taky ne, to jsou tam tak těžký slova. Vidět třikrát veverku, Ježišmarja, to je docela silný kafe. Eromko kreslí, tak Eromko, pojď. Pojď do nás. Teď ti tak dlouho trvá. Děkuju, Oxy, děkuju. Si můžeš vybrat jako jednu ze tří, jo? Ježišmarja, nestraš, Rodgare. Hezký tričko. Pána Jana. Rekice, šup. Hezký. Jo no, Rutger to má naučený, je to úplně jasný. Horká čokoláda to byla, jasný. To bude přeborníci příště, to už bude nakreslený cokoliv, Ježišmarja. Aj. Dobře, no. Ježíš, tam už nemůžu kreslit. Jaj, každý večer to hraju, to bylo úplně jasný. Ne, teďka ta vlajka nebyla obráceně, ne. Moje byla hezčí, ano, a Frezi, tvoje byla hezčí, přesně. Tomasi, jsi na řadě, jdem na to. Ne, dobře, to nevadí. Klíny od tyče, no jo, vy toho neděláte. Že vás to uhodlo tolik. Jo. Mobil už to hraní při streamu nezvládá, tak jdu jenom koukat. Jasný, tam jsou, jasný. Ček poslední hra, pak si dáme čas chatting, pak to můžeme rozebrat, že jo. Vojta bro, jsi na řadě, čověče.
Ale utyče nejraději. Se nemůžu trefit. Koroner. Ano, Dury, ještě kreslíme. Porno herec spray. Jaj, tak tohle je teda dost dobrý. Ředitel stripter, co to bylo za slovo, co to bylo, prosím napsat do chatu, to bych strašně ráda věděla, co to bylo, Anariko si na řadě. Co to bylo, káčku? Hodně dobrý, hodně dobrý. Taky bych si dala Hrudgare. Jo, jo. Blbost, polívka. Ježiš, polévka s F, šmaria. Já mám hlad z té hry. Taky, Anariko, taky. Enorme, šup, šup. I believe I can fly. Hej, ale to už je trapný, jako tohle. Se nám opakuje trošku. Ježíš, z divočáka. A s brambůrkama taky jemně. Děkujeme, Rubo, děkujeme, děkujeme. Pěkný song. A na řadě je, jsem to já je na řadě a kreslí, super. Jestli někdo zvrací červenou barvou, tak je to asi špatně, to je asi něco hodně špatně. Asi hodně rajčet. Super, Hrodgar je na řadě. Tak Hrodgare, kresli, jaj ty. Ty jsi unavený, není možné, omega to jsou slova. A Price je tady, tak. Poraďte mi někdo!
ne. Noha, bože, bože můj. V téhle hodině bubola kreslit fakt nebudu. Bubol, tuf, tufinka. Ahoj autistu, krásný večer ti přeju. Jestli se chceš ještě připojit na naši poslední hru, minimálně poslední před pauzičkou, tak pojď, pojď, pojď. Super, krásný člun, ta žlutá barva, díky té žluté barvě mě to pak docvaklo, krásný. Drifty, drifty kreslí. Bomba, bomba, bomba. Super, Drifty vyhrál. Drifty potom tuf a Uprise. A hnedka je potom Eremko, pak jsem to já, pak Anariko a pak další. Konečně se dostala ke slovu. Super, tak jo, tak zatím končíme tuto hru. Super, jako gratulka veliká. To je taková zrádná hra, že nikdy nevíte, jestli jako to vyhrajete nebo ne, protože se pak stane i jakákoliv malinká věc. A jako hustý. Narixielko, děkuji moc za doporučení. A děkuji za potlesk. Vám děkuji, vy jste úžasný. Potlesk pro vás, jako fakt pro vás. Každý muž by měl vědět, že jeho žena má mít ve skříni tolik oblečení, aby se tam nevyšel milenec. To je ale hodně krutý, jako to je hodně krutý, tu Flindo. Napij se bublinek, tak jo Martine, já si napiju bublinek. Učím se strašně rychle vyčůrat, hnedka jak se napiju. Majko, děkuji ti moc za follow, děkuji. Kreslí jsem za celý hry jedno? Jedno si kreslil za celou hru, enorme to nevadí. Já navrhuju, že bychom si mohli asi fakt každý pátek večer takhle spolu pohrát a popovídat si a pokreslit si a zkusíme i ty marbles prostě jednou a tak. Takže, pane jo, tady mám nějak moc bublinek, takže Martin, jo? Martin poprvé. Němky, němky. Teďka tady je Petr Slovensko, takže Péťa ze Slovenska, takže se mám napít bublinek, tak Péťo na tebe, když tak. A na všechny. A Martin mě tady hodili ještě jednou, Martin, ty nechceš VIPčko, jo? Už máš veverku. Nech toho enorma chudáka, nech ho. Jakože bychom si v pátek zablbli, jo. Příští pátek dáme taky nějakou skupinovku, jo? To by bylo fajn, jo, jako bylo to fakt super. Ale bez alkoholu pro lepší společnost, tak jako nikdo nemusí alkohol, že jo, to je prostě jenom tak jakože. A Nariko, jaj, můj nejvlastní brácha má dneska svatbu. Jo, Natálko, to je super. A nejseš na svatbě? Nebo už svatba skončila? Nebo se nudíš s ostatníma? Takže jsi odešla takhle bokem. Na zdraví, Anariko, děkuju. Jedna a dostanu hranolky, ale hranolky se ti povedly enormně, úplně skvěle, jako. Holky, kluci, potřebuju 3minutovou pauzičku, potřebuju se odskočit. Tu Flindo, děkuji moc za follow, pro tentokrát se loučím a ještě si tady odložím. Budu ráda, když se ukážeš zase určitě i kdykoliv. Hrajeme docela pravidelně, když teď koukni tady pod nás, vítám tě nebo přivítám tě ráda na náš Discord, kde se docela dost jako bavíme a scházíme, takže tady pode mnou všechny odkazy, které bys potřebovala vidět a znát.
Jo, nepozvali tě na svatbu, to nic, Natálko, no. To je, v rodině to je občas takový složitý, co si budeme povídat, no. Rodina je sice důležitá, ale občas to v ní strašně dře. Tak jsem to nemyslel, ale když to říkáš, a jaký druh? Jako druh veverky šimpanz? Ne. Taková malá, nevím, jak se jmenuje. Dobře, 3minutová pauza a do 3 minut jsem zpátky. Taky jste se šli vyčůrat jako já, už jsem zpátky. Pustíme si tady nějaký písničky ještě dalšího, tak třeba tady. Ať máme něco lehkého na pozadí, výborný. Tuflinda, jasně, když tak jsi u muže, já jsem ráda, že jsi tady byla, i když tady už třeba nejseš, tak je to od tebe moc fajn a hezký. Mě moc ta rodina nezná, protože vlastní brácha je od mojeho kluka. Aj, jasně. Víš co, Natálko, s rodinama to je občas velmi, velmi komplikovaný problém a říkám udržet si rodinný vztahy, ale občas, když vás tady takhle slyším, tak vím a poznávám, že to je docela nadlidský úkol, no. Ty jo, mírně jsem u kreslení popíjel a mám trošku nakoupí, no, nepovídej, že bych vás opila. Furt tady opijeme skví a najednou jako pánové mají připito. Anariko, koukám ještě tady o tebe jednou na pise bublinek, nevím, jestli jsem se napila, ale tak pro jistotu, tak ještě jednou na zdravíčku. Čurat ne, ale než jsi došla z WC, tak jsem si tě vzal do postele. Do posrele nebo do postele, Hauty? Doufám, že aspoň do té postele, jako. Já jsem střízlivý až hamba.
To vůbec nevadí, to vůbec nevadí. O, Tarungu, tady mi chce někdo připít. Tak na tebe, na zdraví, na zdravíčko. Po tom malování začínám mít hlad. No taky jsem jako lehce koutkem očka pokukovala, jestli si náhodou něco nedám, ale já tady stejně nemám nic zajímavého, takže dobrý. Ještě jednou piosím, ať si zakreslím virtuálak. Enorme, ty bys chtěl ještě kreslit? Víte co, tak to uděláme jinak. Už jsem dlouho neudělala jakože svoje vlastní hlasování, že jo? Tak já se tady naťukám teďka úplně sama, jo? Taky jsem asi trošku připitá, fakt jako jo. Takže, nový půl, ještě budeme kreslit. A jsem zvědavá na váš názor, takže dáme hlasování a dáme ho na nějakou dobu. Dáme ho na 5 minut třeba a uvidíme, jo? Ježišmarja, tak. Klasická odpověď ano, ne? Obrkele, hlasujem, ty už tady nám dáváš další, jaj, další link. Zahraj si Pokémoni, jo, Pokémoni téma, víš, já ty Pokémony fakt neznám, Obrkele, ty brďo. Zkusíme 5minutový hlasování a uvidíme, jak to dopadne. Enormně děkuju hrozně moc za bitíky. Já hlavně jako vidím, že vás to baví a mě to teda taky strašně baví, takže opravdu bychom mohli zavíst vždycky v pátek večer takový nějaký hraní, kreslení a tak. Myslím, že by to bylo super. Pardon, je to do postele podpořínku. Ježíš, jasně, Hauty, však mě to došlo. Jenom si dělám z tebe prdelky trošku. A já mám zbytek bramborový guláš. No, kdo to kreslil, ten guláš? To byl Uprise, že jo? A kreslil ho fakt hezky, fakt moc hezky. Já bych dal Pokémony pro srandu, jako fakt? Dobře. Já znám 0 Pokémonů. Mě by bavilo, kdybych nedostal ty hranolky. Je mi to úplně jasný. Dobře, tak bychom mohli když tak dát Pokémony, jako... Ale já teda taky někoho neznám, jo? Tak... Tak třeba jenom na nějakých pár budíků, na vyzkoušení. Proč ne? Já ne, já guláš ani neuhádnu. Kdo to kresl ten guláš? Kde to byl? Já se asi budu na ty Pokémony fakt znovu podívat. A třeba ne, třeba bude mít odhlasováno, že už se kreslit nebude. Necháme se překvapit. Když tak použijem tady Overkill-oof link, pardon. Tak to když tak ještě neschazuj, ještě to tam nech nastartovaný. Já znám tak Pikachu, jo. Pika. Uvidíme drifty, uvidíme. Jsem sama zvědavá. Neznám Pokémony, ježišmarja. Vůbec, fakt znám taky jenom Pikachu a nespomenu si určitě na názvy dalších. Ajaj, a Price má výhodu tady nad náma, nad všema. Já znám takovýho toho žlutýho. Jo, Homer. Ano, to byl přesně on, ano. Já znám první řadu, jen i jak jsem byl malý. Tak to já vůbec, úplnej výmaz mozku, jako co se Pokémonu týče. Ze mě dělá prdelku. Ale. Já mám Pokémony vytetovaný na ruce. Anariko, máme sekci selfie, sekci tattoo, tak šup, ať se podíváme na tvoje Pokémony. Ježíš a prezi dřepy, teďka mě zlobí s dřepama. Skví, kde je to hlasování? Tady v chatu by tady mělo být někde. Jak je chat, tak nahoře by mělo být hlasování, Piri. Pokud jsi ještě neodhlasoval, tak by to tady na tebe mělo vyskočit. Tak googlete, jo, ježíš, než na Pokémony jsem koukala spíš na Death Note. Ano, Death Note je jediný takový jakože anima, který jsem kdy viděla a nebylo to špatný, nebylo. Teď by mohlo být zajímavý, jak máš upito, tak by k tomu mohla být piruletka. Ty chceš, abych se tady jako natáhla, jo, to snad ne, takový věci. Další, kdo má rád Death Note? A jo, už to vidím. Tak nápis, no to víš. Ježíš Maria, OK. Ahoj ty nejlepší, prosím chovat se tady slušně, ať nemusíme timeoutovat. Každopádně vítám tě, děkuji za follow. Zlatí Simpsonovi. To jo, no. Já se jenom takhle nakouknu, jak to vypadá s těma výsledkama. No zatím to vypadá, wow, 13-4. Dobře. Necháme to ještě dojet.
Nejlepší Kuba. Ano, Kuba. Máme tady Kubu. Natálko, děkuji. Zrovna jsem šáhala po vodu. To přišlo tak akorát. Je. Yeah. Ty brďo, konečně voda. Já jsem vždycky slušná a jemná. Tak jo, dobře. Beru na vědomí. Mně se teda líbil i hejtovaný film od Netflixu. Death Note byl film přímo. OK. Jako takhle, mně se líbí dost filmů, který mají třeba na CSFD kolem 50% a úplně nevěřím těm, co hodnotí, jakože oni většinou mají rádi takový ty umělecký filmy a tak, takže hodnocení není všechno, no. Tak to nebude, Kuba, tak víš jak. Jasný, že originál je dobrý, ale film nebyl taky zlej. No jasně, tak musím trošku... Dobře, tak pěry, tak bublinky. Je to jasný. Tak bublinky. A tak budeme ještě kreslit. OK, OK. Je to jasný, nedá se svítit. Tak já si ještě napiju. Overkille, funguje ještě furt ten link? Ještě furt bude fungovat? No jo. Vypadá to, že jo. Tak super. Tak se všichni připojíme na Overkilla. Jo, už to tam házíš. Výborně, výborně. Tomu neunikne L.U.L. Budete asi hold koukat na mě, ale já stejně neznám ani jednoho Pokémona, takže mě to vůbec nevadí. Tak jo. OK, jdem na to. Tomu neunikneš, neuniknu. Je to na Discordu. OK. Ano, jdeme fakt hrát Pokémony. Fakt jdem hrát Pokémony. Já teda budu asi spíš jenom koukat, mám takový dojem. Tetování na Discordu, wow, ty máš fakt Pokémony, wow, ty brďo, wow. To pak projedem, to projedem. Jo. No tohle ale není Pikachu, to jsem taky jako úplně bez šance, jakože úplně bez šance. Ježišmarja, ježišmarja. Dobře, takže Pokémons. Krabí, tak jako. Koukám, že tohle je jako hodně, hodně špatný. Uč. Hrodgar kreslí. A já se tady zatím najdu nějaký Pokémony. Máte nějakou stránku, kde jsou pěkný Pokémoni? Ryuka hraje William Defoe. William Defoe. Defoe. Jasně. Pošlete mě někdo stránku, kde jsou Pokémoni, prosím. Tady jsou samý mobilní aplikace, to nechci. Bože, official Pokémons, tady, ne. Jo, teď já taky vůbec. Děkuju, děkuju a prezi, děkuju. Počkej, ale tady, jo, jsou tady obrázky, aspoň trošku. Tak budeme koukat po obrázcích, jo. To nemám šanci. Hele, Hrodgare, jako, v případě to rozhodně není čítování, jo. Vy to můžete dělat taky. Bože. Gold Duck. Jejku, jejku. Ať aspoň vím, jak to má vypadat. Tomas je na řadě. Link posílal tady Overkill a počkej, tenhle ten to je. Už tě Oxy posílám. Posílám. Pojďte na Pokémony. Tomasi, ty taky neznáš Pokémony. Není možné. Každopádně, až budu kreslit já, tak budu asi taky vynechávat kolo.
On je dobrý, že vždycky vypadá jako nějaký jakože zvíře, že jo? Ježišmarja. Já tady mám otevřenou tu stránku s Pokémonama a jich tady tak strašně moc, že vůbec jako nevím. Ne, nepsat písmenka, nepsat písmenka. Žádný takový. Ach můj bože, ach můj bože. No. Kolik jsi tam nastavil overkille bodíků? Doufám, že nějakou spodní hranici, protože ty brďo. Japonská veverka je živoucí Pokémon. Japonská veverka. To zní velmi zajímavě. Petr. Petře. Potom si dáme ještě klasický obrázky, jo? Ať to máme dojetý. Petr taky neví. Já vůbec nevím, jako vůbec. Takže v pohodě. No, já si myslím, že vás asi v tom nechám. Jo, Natálko, dobrou noc, krásný sny. Jako, myslím si, že asi sranda dobrá, ale tohle, co já asi taky nedám, je to strašně těžký. Joj, to bude problém, není dostupná ve vaší zemi. Natálko, krásný sny, hezky se vyspinkej. Tohle je Pikachu, to je Pikachu. No, tohle ne. Já taky nevím vůbec nic. Overkille, moc se ti omlouvám, děkuju, ale tohle ne. Jako, je to krásný, bude to nějaký drak nebo něco takovýho, vlasatá ponožka, no. Aj. Založíme to znovu. Založíme další hru tady spolu. Pardon, Pokémony nedáme. Klidně si to ještě chvilku dohrajte, já vám dám chviličku, ať tady... Nebo nejdu spát, a že by? Ještě ne. Necháme je chvilku ještě dohrát, kluky. A připravíme si tady zatím místnost, jo? Co dáme? Dáme zvířata, všeobecné jídla, objekty. Dáme všeobecné, ty byly asi takový nejlepší, že jo? Ahoj, doktore, super, že jsi přišel, připojíš se k nám do hry. A dáme maximum 100 bodů, budeme hrát do stovky, aby to bylo takový rychlejší. Jak jste tam na tom overkille? Ještě furt hrajete? Všeobecný bylo nejlepší, taky si to myslím, Tomso. Takže tohle z toho hodíme takhle sem. Šup. Budeme mít hezky obrazovku. Tak a tohle to pro vás. A zatím si to tady můžeme takhle pěkně připravit. Takže já vám tady hodím. Ne, dáme obecný. Já to neumím hrát, doktore, já to dneska hrála taky poprvé, takže jako žádný tady vymlouvání se a pojďte se hezky přidat. Pojďte. Ještě si zahraju dneska, tak poslední hru. Ať si trošku pohrajem, páč, kdo si hraje nezlobí, že jo? Ještě vám dám pár sekund. Pustíme stopky a dám vám ještě na připojení se 3 minutky, ne minutu, dáme minutu, to bude stačit. Koukni na tu veverku, hned pochopíš, odkud se vzali Pokémoni. No dovolka, saky, co tím chceš jako říct, že já jsem jako Pokémon? Pika. A Nariko změnil obrázek. Nekecej, fakt. A jo, ty brdělo, máme tady blondiáka. Ahoj, Brock, Briane, ty brďo, pojď se k nám připojit do hry, pojď, máme se skvěle a když se připojíš, tak se budeme mít všichni ještě lépe. Ještě 30 sekund, než to spustím, 30 sekund do hry. Pojďte se připojit, pojďte. Dneska poslední hra, hrajeme jenom do 100 bodů, bude to rychlovka. Doufám, že se dostane na všechny. Pika. Děkuji za zvýraznění linku. 2 sekundy, 1 sekunda. OK, odpočet skončil. Tak jdem na to. Tak já dávám start.
Okay. A kreslím já, jak jinak? Kdo uhodl truhlu? Kolik lidí uhodlo? Aj, něco málo tam bylo. Fajné, fajné. Panečku, tak Tomas je na řadě. Dobrý brouk, Brajne, ještě jsi přišel, to je důležitý. To je důležitý. Tak okej, okay, jdeme hádat. Mně v práci občas říkají Pikachu, protože je to základní, co mám v ruce. No tak jasně, to Anariko pak chápu. Dobrý, Tomasi. Enorme, proč jsi odešel ze hry? Čověče, co to vidím? Co to vidím? Mistrovské dílo, jako slunečnice každý den, otáčí se za sluncem. Jaj. A prize na řadě. Pecka! Jej! Super! Kostel jako postel. Tož to dobré, drifty nám tady kreslí. Tak pojď. Je skvělý, jak lidi hádají jen tak. Boží. Boží. Ježíš Maria. Jo, ještě jsem to trefila v poslední vteřině. Krásný. Anariko, blondiak kreslí. Jo, enorme, doufám, že na tebe ty takhle se dostane na těch 100 bodů. Co to je? Nemám rád háčky čárky, okej. Hroznové víno a já jenom víno, hej. To není fér, ty dvě slova, oj. Dobře, máme tady tajného uživatele. Co, já tě neslyším, protože mi to nejde zmenšit, abych tě u toho mohl hrát. To nevadí, enormé. To není důležitý. Hej, to si děláte srandu jako s tímhle s tím. To není fér. To je heklá hra tohle.
Ne, já se drbal, hlavně napsal jsem to pozdě. No, drbat se, to je blbý u hry, to je jako, to chápu. Paráda. Skvělý muffin, jo, ježišmarja. Dobrá, dobrá, to by se to kouslo, šmarja, enorme, jaj, jaj, jaj. Tak dáme třeba ještě poslední potom, no, boha. To je blbý, když se to kouše. Pekané, děkuju za follow, děkuju moc. Oxíček, Oxíček je na řadě. Děkuju za follow, vítej tady u nás. Tady máš když tak link, jestli se chceš narychlo přidat do hry a hádat, co tady máme. Je pak tampon. Konečně, když se mi povede to zmenšit a hrát u toho, tak se mi to kousne. To není fér. To není fér, enorme, fakt není. Tampon, ok, už nepí. Pardon, pardon, tak já už budu radši stichá, prajzi. Reky, rekice. Rekize je lepší, že jo? OK. To už tady bylo, to není fér. Letadlo, satan. Jo, jako obrácený kříž, hej, to jo, to je pravda. A on to byl meč, on to byl meč. Peter, Peter. Napiš se bublinek, kazachy, dobře. Třeba to stihnu. Tak já to stihnu potom, jo? To je konec, jo? Ty brďo. Jak píšu ten vodní balón, hej! A Nariko, jak jsi to mohl uhodnout? Máte tam barvičky, dá se to když tak vybarvičkovat. Tomso, Tomso je na řadě a kazak je na tebe, na zdravíčko. Já to bych teď potřebovala. Tudu! Sprcha super, ta by budla. Ale teplá, pořádná teplá sprcha. Joj. Doktore, doktore, tak se ukaž. Tak se pojď ukázat, pojď, pojď. Jo, a Price normálně přeskočil Driftyho. Baby shark,
Baby Shark! Jo, co to je? Co to bylo, co to bylo? Ano, Drifty, gratuluju Driftymu, gratuluju. Tak dáme ještě jednu hru, tak já tohle vypnu a dám trošičku víc bodů. Tohle se bylo přece jenom moc, protože tam bylo málo bodíků a nezahráli si všichni. Tak z tohohle pojďte vyskočit a zkusíme další. To slovo jsem měla předtím já a teď mě to úplně vypadlo. Co to bylo? Brokolice, jaj, no jasně. Mně vypadlo taky, ale úplně. Tak jo, tak dáme ještě jednu. A dáme zvířata na dobrou noc, dáme zvířátka. Ať je to trochu výzva, ať je to trochu těžký. Já vím, právě že se nedostalo na všechny. Takže já to tady založím, dám zvířata a dáme víc bodíků. Tak více co, tak dáme do těch 150, ne, tak dáme to do těch 240 bodů. A dáme zvířátka a bude to naše poslední kreslení dneska, už jste určitě všichni unavený, že jo? Tak jo. Někteří už párkrát hráli, nevím, jak je to možný, jak to je. Jo, já si taky myslím, nejste unavený, já jsem unavená teda jakože moc. Takže to tady připravím, do 240 bodů by to šlo, že jo? Takže tohle to bude živák, je to jasný. Jako Anariko, tetování je hustý, jako hustý. Ještě jsem to neprolítla úplně, ještě se na to pak mrknem. Takže, tady máte odkaz, dámy pánové. A pojďte. Já vůbec víno pomáhá. No jenom, že ono, když už přesuneš takovou tu hladinku, tak víš co. Děkuji zase za zvýraznění, Adamko, moc. Já se takhle nechlubím, že jsem tě ani nevím kolikrát porazil. Jaj. Tak já se zase nařídím časovač tak na tu minutku a počkáme ještě tu minutku. Jestli třeba ještě někdo se nepřidá a nepřipojí. Dobrý, druhá sklenička. Druhá sklenička ještě v pohodě. Já si myslím, že už těch skleniček mám trošku víc, když piju jenom po kousíčkách. Po malých sypech. Na druhé mám vlka na krk velitele. Ty jo, víš co, možná když takhle čekáme, tak bychom se mohli mrknout, či jo? Jo, tady je mnichův ptáček, jasný. Jo, tohle je pan Mňau, že jo, nebo nějak tak se to jmenuje. Tak pojďte všichni, přesně, pojďte. Jestli se stydíte, tak to vůbec nevadí, klidně dejte nějaký úplně neznámý jméno. Pojďte se ještě připojit, protože to bude fakt poslední hra. Jaj. Jo, a ty jsi taky jako krutě potetovaný. A tohle to bude kočičí pelíšek, to je úplně jasný. Pokéball! Dobrý, hodně dobrý. Pána Jána. Výborně, minutka uběhla. Tak já si to tady zastavím a jdeme na to! Takže poslední, fakt úplně poslední hra, kterou dneska spustíme na kreslení, bude 3, 2, 1, startujem. Ježkovi oči. Proč zase já? Šmanko to. Bože můj. Tomuhle se říká umění. To je umění, prosím, pěkně. Asi už nic nedokreslím dalšího. Vy jste dobrý, hej. Joj, byl to tukán, jste dokonalý. To mě připomnělo 2,5 chlapa. Kachna, vidím kachny. Dobrý, vypadá to jako tuč pták, trošku. Maličku. Tomasi. Super, hodně abstraktní tukán. Hele, mám v sobě hodně abstraktního vína, jo? Teda vína, bublinek.
Krásná, to asi fakt krásná. Krásná žíželka. Super. Ahoj, Hadesi. Hele, startujeme poslední hru. Pojď se k nám přidat. Rychle, rychle. Rychle, rychle, rychle. Ať to ještě stihneš. Hádáme zvířata. Jinak ahoj. Nápověda, vidíte všichni nápovědu? Začíná to na S? Ježíš, neblázni, já jsem popitý. Hej, Desi, my jsme tady popitý všichni, podívej se na mě, tě září očička, takže jako, pojď se k nám hezky přidat. Žádný výmluvy, žádné vyhovorky. Krásná srna, fakt krásná srnka, jako. Hledá se Bambi, Bambiho máma. Promiň, Hrodgare, promiň. Tak ty ne, tak Hrodgar nepije. Srna bez hlavy, říkám, že to je Bambiho máma. No krásný zářivý očička, ajajajaj. Aha, aha. Ježišmarja, nádherný, fakt nádherný to je. Vím přesně, co to je za ptáka, ale ty jo. Francisi. Jsi to vyspojiloval. Je to pták plameňák, fakt byl nádherný, jako. Super, fakt super. Spoiler alert, ano, kazaky, přesně. Jo, to je Picasso. Já myslím, že tady těch Picassů budeme mít hodně moc. Tudu. Bomba! Tak já nehraju, jsem hadal taky. Tak pojď k nám, pojď se připojit. V pohodě, však hádej. To je jenom, že tady to vidím. Mořský koník úplně dokonalý. Ono se to fakt opakuje, ty zvířátka, takže se to dá potom krásně odhodnout. Přesně, ano, Eremko posílá odkaz do hry. Doktore, doktore, víte. Šup, šup, šup. Oh, přeskočil kolo. Tam bylo něco hodně těžkého, že? Já chvíli taky přemýšlela o tetování, už přibližně vím, co bych chtěl a furt nevím kde. Nech si to projít hlavou, Hrdgare, než do toho půjdeš. Fakt si to napřed promyslet. Drifty kreslí. OK. Proj beberka. Super drifty náhodou, bomba jako. Krásný žralok. Pecka. Mně to takhle úplně stačí, já se ti nedivím. Jo, baby shark. Eriko, děkujem a kreslíš, kreslíš. Oh, baby shark. Tak co? Co to bude? Beberka, prej beberka, hej. To je nějaký strašně nebezpečný zvíře tohle.
Ty prdě. Krisa. Zkusíme Anariko. Není to divoček. Tchoř. Jaj, ježiši, to je krásný, hej. Bombe. Rymko, ty máš krásný rypáček. Kanec, chro. Byl to divočák, ale jinak. Natálka kreslí. Paráda, Natálko. Hrodgare, to si nemohl uhodnout. No, co to je tohle? Ty si se mě děláte srandu, ne? Včelička! A Nariko má rád fantasy, takže pravděpodobně něco na motivu draka. Peter. Jak uhodne ze žlutý kole včelu, že jo, doktore? Je to masakr. To víš. Tak draka přes celá záda. Jej. Millennium, knížky Millennium a muži, kteří nenávidí ženy, nebo pavučina snů, ne. Ježišmarja. Tady ty série prostě knížek, tak jak tam má vytetovaný na draka ta hlavní hrdinka na zádech, to je úplně super. Oh, my hrajem. Ty brďo. Jak to? Ne. Co to je? Lev, ježišmarja, a jo, to byla hříva lva. Ale dobrý. Nebezpečný lev, přesně. Ty brďo. Briane, tak pojď, ukaž se. Beberka. Takový tykadílka to má, jo. Počkej, čuník nemá tykadýlka. Není to cvrček, čověče. Mravenec taky ne, to už jsem zkoušela. Co to je? Vysmatý cvrček. Světluška by měla svící prdelku. Liška to taky není. Ty brďu. Pokémon, je to Pokémon. Koza! Jaj, koza má růžky špičatý, ne? Ale dobrý, velmi dobrý. Tomso je na řadě. Easy prey. Doktore, jak to?
Žádný písmenka hlavně. Ty. Kapr s náma. Vodní želva, postelníček, zebra. Zvrací. No želva to není, jako, jak, vypadá to jako želva, to jo. Ovce, ježišmarja, to byla ovečka. Dost dobrá ovečka. Pičnojí pavouček. Hrodgar kreslí. Martine, veverka to nebude. Tak to jsem z toho blázen. Aligátor, tak já píšu krokodýl a on je to aligátor. OK, brněnský drak. Máte v Brně nějakého draka, jo? Enorme, víš to, konečně kreslíš a nebudou to hranolky, to ti garantuju. Děkuji moc, Adame, děkuji ti. Jestli chceš, tak ještě se k nám stíneš připojit na úplně poslední hru dnešního večera. Tady posílám odkaz. Aj. A sakra. Dobře. Hej, já už mám dneska asi docela dost. Ještě, hádejte, to dáte. Tuleň to byl, já ne, on možná tuleň černej a ne šedivej, že jo, proč by byl šedivej? Hodně abstraktní, ale kru jste poznali, že jo? Ty to v tom nevidíš ani když se to uhodlo, tak to je dobře, aspoň že se to uhodlo. Tulim. Jak jste to uhodli? Jasně. Jasný, Míšo. Pohodě. A Anariko, brněnský drak. A jo, fakt máte brněnskýho draka na radnici. Krásu. Tak to pak jo. Krásná stanuška, fakt skvělá, fakt super. Jasně, Míšu, jasný. No, podle toho jsem to nepoznal, jen jsem zkoušel všechny zvířata, které jsou někde u ledu. Však jo, potom to je. A, dobře. Krach něco na to, Titanic. Božský, super tohle.
Nádherný krokouš, fakt nádherný. Míšo, jestli se k nám chceš ještě připojit, tak pojď, pojď, pojď. Negrifovat suby, neházet donaty na Twitchi. Jo, ano, Hrdgare, jak ušetřit? Ale já si myslím, že tady máme nějakou novou otázku, na kterou jsem ještě neviděla. Oh. Určitě tohle má být zvíře. Ty brďo, mě to úplně vypadlo. Ale úplně. Ostuda. Pelikán! Au, jasně, krásný. Ty brďo, nebyl to kachna, byl to pelikán, přesně. Rekice. Ty nepoznáš pelikána, styď se. Dobře, já budu dělat, že se stydím. To je boží tohle. Nádherný. Ricky je fakt super. Fakt super. Králík chce z klobouku. Paránici. Uživatele 4534, tak se ukaž, vyspaný krucan. Na ptáky jsme krátký, na ptáky jsme malý páky, je to tak. Jo, nebudu zpívat, nebudu. Bomba, fakt bomba. Prej veverka, to není veverka, hej. Krásná opička, fakt krásná. Prej mutant, to je jasná opice přece tohle. Doktore, pane doktore, pane profesor, zespíváme si prší prší. Máme tady pana profesora nějakého. Ježišmarja! Já vím, no jasně, nosorožec, boha, jasný jednorožec, a on je to nosorožec. Boha, bylo to, nemůžu přečíst tohle, to snad ani. Kdy začne zpívat z prostý písničky? Nikdy, já neznám z prostý písničky, ne. Byl krásný nosorožec. Kapr, bože, bože můj, kapr, ne, není možná, drifty, tak pojď do nás. Martine, kuši s tou veverkou. Lachta. Nádherný pavouk, fakt jako.
že ta kočka. Že ta kočka vypadá jinak. A Erimko je na řadě. Jo, Oxy, nějak to utíká. Tak co to bude? Ukaž se. Ježíš, to je dokonalý. Krokodýl. Krokodýl ne. Nádherný bejk. Pak tuč bejk skvělý. Natálko. Musím dolít, jak to nezvládám. No šup, honem rychle. Já jsem tam veverku Martina ještě neviděla. To je konec? A prezi, to si nemohl uhodnout tohle. Jasně. Není to krtek. Ty má pravá přítelkyně, to víš, pás cudnosti musí být. Ježiši, fuj, pueblo. Jo, už mě to došlo, crazy. Tak, Peter. Peter zaspal. Mohl to být dikobraz, tak dikobraz by mě fakt nenapadl, jako a Briane. Pojď. Veberka prý. Vždyť je tam jedna čára, jak to můžete vědět, co to tam je. Ježiš, já nepíšu. Byl to datel, jaj. Menkote, tak to jsem fakt nedala. Tomso, kreslíš? Bomba. Vidím asi tak 6x kozu. Čimelák. Byla to zebra. Taková koza v tělocvičně na základce. Jo, ale vypadalo to tak úplně. Hrodgar kreslí. Tak fajn, jdem hádat. Bomba. Hrudgara, to si děláš srandu už, ne? Krásný, pá, fakt krásný. Ty jo, a jako, co to je ty body tady? Nic, jenom bych chtěla být taky první, takže v pořádku. Oh, enorme, šup. Některý lidi, co malí, jsou fakt lopaty, ale no tak. Náhodou to je úplně nádherný. Ha,
Takže tady není. Bomba. Děkujeme, Zdenku, děkujeme. Jo, a prezi, přesně, přesně. Děkuji za bytí ke Zdenku, díky moc. Dikobraz, byl plně jasný. Ježíši Maria, já budu malovat? Oje, oje. Já už bych asi neměla pít. Ne, to není možný, že jste to někde uhod. To bylo velký hádání, fakt velký hádání, jako. Ano, Piri, strašně ráda se napiju, děkuju. Na zdraví, to jsem z toho jelen, jelen to není. Jo, tak to byl netopí, prosím, pěkně to vlevo nahoře, to byla jeskyňka. Bože, bože. Jo, jo, i na tebe, Anariko, moc ráda. Na zdraví, a Tomas kreslí, Tomas kreslí. To nebyl netopír ani náhodou. A o co že jo, Aprazy? Martin, Martin kreslí. Netopír věský. Ojeje. Velmi tmavá, ano. Ty brďo. Jsi měla nakreslit Batmana, to mě fakt nenapadlo. Vy jste to uhodli, ne, ne, jak to, že jste to uhodli, Hrodgare, to není možný. Já fakt nevím. Pírko, počkej, to má být pták a je to pí, no jasně, je to pírko. Aj, okej, okej. To bych fakt neuhodla. A prezi si na řadě. Airport pírko jako zvíře. No jo, no. I když tady může být zubák. Tady člověk nakreslí tři kolečka a prostě už se to ví. To je šílený tohle. Jehaj, no tak to je ale dokonalý. Gratuluju, Hrobgard, Drifty a Price, máme silnou trojici. Jaj, ta šála, to nebyla šála, to byl Ferda Mravenec, jak má ten... Přesně to, bylo to krásný, tak jo, už končíme dneska. Bomba, bomba. Šátek! Ano, byl to šátek, šmarja. Ty brďo. Dobrý jste hodně dobrý, jako pecka. Myslím si, že tohle se dneska jako fakt povedlo. Jste úplně božský. Pořádný šátek. Jaj. No.
Pelikána poznáš, ale Ferdu trefíš, tím jsi to u mě vyžehlila. No tak to jsem ráda, myslím si, že jsem si to vyžehlila dobře, že jo, jako. Neříkám, Ferda jako byl fakt dobrý. Já bych se měl učit kreslet, Martine, já taky, buď úplně v klidu, úplně, díky za stream. Tyry, dobrou noc, přeju dobrou noc, krásně se vyspí a děkuju, blázne, jeden bláznivý, jakože moc, moc. Jo, jo, viděla bych to tak, že půjdem na kutě. Pošlu vás asi za vidřičkou, děláme malinký rejdíček. Doktore, děkuju, děkuju, že jste tady dal pokračovací subscribe firmu, děkuju moc, díky, díky. Nebo takhle, děkuju, že jsi dal pokračování saba tady od, tak, díky, moc si toho vážím. Dobře, ne, Piri vám neřekne, co je za práci, už vám to říkal. Dobře, dámy, pánové, přátelé českého rock'n'rollu, strašně moc vám děkuju za úplně všechno. Bylo to, fakt to bylo dneska fakt hodně, hodně dobrý, děkuju. Takhle se s vámi pohraju vždycky ráda. Je, yeah. Zdenku, krásný. Ano, budu se těšit zítra po 8 hodině, budem pokračovat ve Far Cry 3. Vlastně dneska. Jo, už budem končit. Všichni se krásně vyspěte. Děkuju za všechny followy, subscribery, donaty, bity prostě a za to, že jste tady byli a za to, že jste tady s náma hráli. Bylo to fakt naprosto boží a úžasný a skvělý. Takže děkuju vám všem. Krásně se vyspěte. Krásně, krásně, krásně. A mějte se. Čau. Auf Wiedersehen.